ČV Deko uvádí Ticho už to roste. Když je na svatého Patrika zima, vylezají raci z děr. Čemeřice předvádějí všechny své zvyky. Ohrady z kaštanovníku přinášejí půvab. Osušte slzy, sázejte bílou cibuli. Poznej ostří zahradnických nůžek. Dva zvláštní řezy pro pozoruhodné květenství. Zase čemeřice. Znáte vánoční růži, která nás okouzluje od prosince? Pravým jménem Elébor Niger. Je to ta nejranější z čemeřic. Vyzývá nás, abychom objevili jiné pryskyřníkovité rostliny, které překonávají zimu silou a s elegancí. Elébor orientalis neboli čemeřice z východu pochází z Kavkazu a z hor v severním Turecku. Zdobí se celou škálou růžové od té nejjemnější až po téměř černou. Tato rostlina je velice otužilá, roste v polostínu a nebojí se silných mrazů. Budete mít dokonce to štěstí, že ji uvidíte, jak se spontánně vysemeňuje, neboť se snadno opiluje a z těchto výměn vznikají nové odstíny barev. Méně barevná Elébor corsicus z Korziky rozprostírá lesklé a špičaté listy, které jako pancíř chrání skupinu něžně a zářivě zelených květů. Velice udivující letos s koncem zimy. Tyto trsy mohou vyrůst až do šíře 1 metru a 60 cm výšky. Jsou krásné po celý rok. A seznamte se také s Elébor terny. Vypadá jako čemeřice kavkazská, ale její květy jsou růžové. Objevte obzory dalšího překvapení, odrůda Feutulis neboli smrdutá. Buďte klidní, přesto to jméno není na její vůni vůbec nic odpudivého. Její jasně zelené listoví je velice jemné a má tu výhodu, že neopadává. A je to tedy ideální rostlina pro zdůraznění záhonu krásnou zelenou skvrnou, která může dosáhnout 80 cm výšky. A potom v únoru, když se objeví květy, jejich něžná modrozelená plně kontrastuje se zelení listů. Když máte to štěstí, že vaše čemeřice plodí a daří se jí ve vaší zahradě dobře, uvidíte, jak tu a tam vyrážejí v průběhu roku nové rostlinky. Vysemeňuje se skutečně velice snadno. A když pominou mrazy, můžete mladé rostlinky vydloubnout a přesadit je do lehké, dobře propustné směsi rašeliny, zahradní země a kompostu. Nad úrodnou zemí neohrnou nos. Nechte je v polostínu, pravidelně je zalévejte a za rok na nich můžete i vydělat, když je vyměníte na trhu rostlin, například. Co by byla naše zima bez čemeřice? Něco jako Mona Lisa, která snad ztratila svůj úsměv. Kaštanovník dělá ohrady. Vzornou zahradu tvoří složení a krása výsadby. Nicméně, aby ji přidal na půvabu, neváhá zahradník použít ozdobné prvky. Ohrady patří do této kategorie. I když je skromná, musí mít ohrada půvab, tak proč bychom si ji nepostavili z větví kaštanovníku, který se bude báječně hodit k vaší krajině? V živých plotech, když máte to štěstí, nebo prostě u obchodníka s dřevem, jste vyčenichali tuto otep mladých větví kaštanovníku. Větve dlouhé 1,50 m, pěkně rovné a o průměru přibližně 2 cm. Také jste si obstarali 3 kůly, tentokrát z oloupaného kaštanovníku, aby déle vydrželi. Nejprve velkými zahradnickými nůžkami odstřihneme dolní část každé z tenkých větví. Potom přetřete každou tyčku, kterou jste přeřízli na polovinu, vodovzdorným prostředkem. Zatímco schnou, nakreslete si křídou na zem budoucí ohradu ve skutečných rozměrech. Naznačte si postranní příčle a položte na ně odpovídající kusy dřeva na plocho na zem. Umístěte na ně šikmou příčku, tak budete moci označit umístění spojů s postranními příčkami, než je uříznete, abyste napomohli dobré stabilitě.
Potom přišroubujte panty na horní část, na dolní si označte otvor pro první šroub tak, abyste mohli současně upevnit příčku. Když máte konstrukci smontovanou, obraťte ji a dobře ji usaďte. Přitáhněte šrouby a uřízněte konce, které vyčnívají. Teď můžete přibíjet tenké větve kaštanovníku, začněte těmi nejrovnějšími. Použijte na to 4 cm dlouhé hřebíky, nejlépe měděné, neboť budou ve dřevě nejlépe stárnout. Při upevňování větví dávejte pozor, abyste je dávali pěkně kolmo, i kdybyste měli švindlovat, když je trochu oddělíte od sebe na horních koncích, které jsou tenčí. Když to máte hotové, dokončete dílo tím, že zaříznete vršek větví rovně, nebo také pokud chcete mít ohradu trochu originální, zařízněte ji šikmo, nebo proč ne, do špičky. A už je to hotovo. Můžete zasadit ohradu na místo, do pantů. Brzy, až budete tyhle dveře otvírat, začne potěšení s objevování vaší tajné zahrady. Bílá jako cibule. V rodině liliovitých najdete tulipán, těch tu je, ale také cibuli. Vyndejte si kapesník. Už Egypťané se hojně živili cibulí, kromě svátečních dnů, kdy jim jejich kněží zakazovali její používání, neboť plakat v tyto dny by bylo to největší rouhání. Nejsvěžejší ze všech je cibule bílá, která se snadno pěstuje a vysévá se mezi 15. srpnem a 15. zářím. Do jednoduše připravené a na povrchu nakypřené země rozhodíte semena, potom upěchujete zem hřbetem hrábí. Zalijete a je to hotové. Nejpozději za měsíc a půl, až budou listy vyšší než 15 cm, mladé sazenice přepícháte. Tentokrát zem zrýte, abyste ji provzdušnili a nakypřili. Ale nepřidávejte žádné hnojivo, cibule o to nestojí. Natáhněte si šňůry na vzdálenost 15 cm, potom si připravte cibule, zastřihněte kořínky na 1 cm pod hlavičkou a polovinu stonku. Tento zásah podpoří růst cibule. Nyní je můžete sázet do hloubky pouze 3 cm na vzdálenost 8 cm od sebe. V prodejnách semen najdete také malé bílé perličkové cibulky, které se sázejí právě teď za stejných podmínek a na stejnou vzdálenost. Jenom musíte cibulky dávat do menší hloubky tak, aby špičky lehce vyčnívaly ze země. Brzy budete mít z těchto krásných křehkých cibulí, navíc s jejich močopudnými účinky, schopností snižovat krevní glukózu a se všemi vitamíny, které obsahují vlhké oko a rozšířenou zornici. Dobrou chuť. Naostřená ostří. Slovo sekat, zahradnické nůžky, pochází z latinského secare, což znamená stříhat, a to mnoha způsoby. Existuje například několik způsobů vracení do původní polohy, které nutí ostří, aby se po řezu znovu otevřela. Tady je jedno se stočeným železem. A jiné na principu železo proti železu. Ještě mazanější je tady to držadlo, které se vrací samo s sebou využíváním pružnosti kovu. Menší, tohleto, je určeno pro práci na vinici. Pokud jde o něco jemnějšího, hledejte u květin a najdete ženštější zahradnické nůžky s držadly pokrytými kostí nebo rohovinou. Ale jestli pak vaše zahradnické nůžky stříhají tak dobře, jak by měly, a vždycky ne, že? Přestože to není tak složité zahradnické nůžky naostřit. Stačí na to kamenný brousek, šroubovák, kombinované kleště, nafta a olej. Nejprve namočte brousek na dobrou čtvrt hodinu do vody. Mezitím si zahradnické nůžky rozmontujte. Bude snadnější ostřit každé ostří zvlášť, aniž byste otupili to sousední. Pokud středový šroub nechce povolit, mělo by ho učinit poddajnějším trošku oleje. A potom dejte máčet pružinu do nafty, to ji úplně vyčistí.
Vybruste vnitřek čepelí pěkně rovně, tyto dvě stěny musí dokonale klouzat jedna po druhé, když zmizela oxidace, je vnitřní strana pěkně hladká. Teď se můžete zabývat ostřím čepele. Když se vám zdá brousek málo jemný, pravidelně ho máčejte a pokoušejte se prodloužit ostří čepele. Nenarušte ji, musíte vést brousek dlouze po kovu, který vás povede. Přejíždějte jim zevnitř ven. Abyste si ověřili, že je ostří dobře nabroušené, přejeďte po něm prstem. Pozor, netlačte nebo ořežte zápalku. Opláchněte přístroj, osušte ho a dobře ho vyčistěte hadrem namočeným v naftě, což zabrání oxidaci. Vylovte pružinu, šroub a matku a zkontrolujte, zda se odstranila veškerá nečistota. Osušte je. Teď můžete nástroj smontovat a dobře utáhnout šroub, aniž byste však nůžky zablokovali. Tři kapky z olejničky a tady máte svůj nástroj připravený pustit se do pořádného stříhání, který nezničíte ani jeden keřík. První a druhý řez. Vzpomínáte si na krásné hrozny purpurových, modrých nebo bílých květů budléji? Jejich plnost a jejich vůně rozhodně lákali motýly, kteří se sem přilétali opíjet. Dnes ten veliký, ještě holý strom ukazuje silné větvoví. Moc rychle se z toho neradujte. Aby byly květy budléji velké, musí kvést na mladém dřevu. Bude tedy třeba odstranit všechny větve 50 cm od země. Nejprve si pomozte velkými nůžkami a nakonec pilou uřízněte nejsilnější větve. Za měsíc uvidíte, jak z těchto pupenů vyrážejí krásné rovné stonky, pevné a slibné. Abyste jim dodali elán, postarejte se o to, abyste pod strom hodili kbelík, kompostu nebo lopatku organické chlévské mrvy. A další. Tuhle hortenzi nenapadlo nic lepšího, aby na sebe upozornila, než se pnout podél zdi nebo po stromě. V květnu se pokrývá spoustou drobných kvítků krémové barvy, velice výrazných na lesklém listoví. No tak, abyste jí pomohli, aby se přichytila úhlednějším způsobem, je čas ostříhlat tuhle Hydrangea petiolaris. Ostříhejte zahradnickými nůžkami větve, které se příliš vzdalují od podpěry, 1 cm nad pupenem. Tím se posílí větve, které se přidržují podpěry. Na doplnění této léčivé kůry rozhoďte hrst speciálního hnojiva na rostliny vřesovištních půd a prohrábněte zem, abyste ho do ní lépe vpravili. Tak, tady máte dva snadné řezy, bez kterých by si váš malý ráj nezasloužil všechny ty poklony, které se mu dělají. Vyrobla TV Deco v roce 2006.